Já přistupuji k té přednášce s určitými rozpaky a nejprve vám prozradím, jak tady tyto mé přednášky vznikají. Paní Vykoupilová vždycky řekne, jestli bych nechtěl mít přednášku pro hvězdárnu. No, já uvažuju a mám takový pocit, že všechno, co vím, že už jsem řekl, no, ale pak si pomyslím, že takovou vzácnou nabídku bych neměl odmítat a že je to taková výzva, abych si přečetl nebo prostudoval něco nového, co ještě sám neznám a pokusil se něco o tom povědět. Já obyčejně se ukáže, že to téma je velice obtížné a v době, kdy přistupuji k té přednášce, tak zdaleka o něm nevím všechno a jsou mnohé otázky, na které bych nedovedl odpovědět. Takže takhle to berte jako jakousi snahu, která podle jakéhosi latinského přísloví musí být chválena, i když chybí síly. To téma je opravdu velmi nesnadné. No a jak jsem k němu přišel, tak loni, když byl Einsteinův rok, 100 let výročí vzniku speciální teorie relativity, tak jsem se zabýval i tou částí Einsteinova díla, která se považuje už za takovou neaktuální, jeho snahou o vytvoření jednotné teorie všech fyzikálních sil. V Einsteinově době to měla být jednotná teorie gravitace a elektromagnetismu. A zaujalo mě, že Einstein hledal v různých směrech, navrhl mnoho cest, které se mu ze začátku jevily jako slibné, ale po nějaké době každou z nich zavrhl a jediné, k čemu se neustále vracel, to byla Kaluzova a Kleinova teorie elektromagnetismu a gravitace, která pracuje s pětirozměrným prostoročasem. Einstein k ním měl takový rozporný vztah, že na jedné straně jako člověk se silným smyslem pro realitu, tak si říkal, no, pětirozměrný prostor, to je nějak divné, že my ten pátý rozměr nepozorujeme. Přirozeně pro něho byly tříprostorové rozměry a další rozměr čas. A ten pátý rozměr byl jaksi vymyšlen jenom proto, aby umožnil spojit do jediného matematického formalismu tu gravitaci a elektromagnetismus. Ale na druhé straně ze všech těch pokusů o jednotnou teorii tady tento viděl Einstein, že je takový nejúspěšnější a tedy nejnadějnější, že přinejmenším dal jaksi dokupy tu gravitaci a elektromagnetismus. Potom dlouhou dobu dominovala kvantová teorie a o sjednocení gravitace a elektromagnetismu se většinou lidé nestarali, ale v posledních desetiletích tohoto století přišlo něco, čemu se říká také Einsteinova revanš. Ukázalo se, že ta snaha sjednotit teorie různých fyzikálních interakcí je rozhodně úkol důstojný a že by měl být proveden už proto, že jinak se stává fyzika strašlivě složitou. No a tím ožil zájem o teorii Kaluzy a Kleina, vypracovanou někdy ve 20. letech minulého století a dokonce se začalo uvažovat o jejím zobecnění, tedy o tom, že těch rozměrů fyzikálního světa by mělo být ještě víc. A tím samozřejmě vyvstala otázka, a proč tedy ty zbývající rozměry nepozorujeme a co způsobilo, že pozorovatelné jsou jenom 4. A ta otázka vlastně není zodpovězena dodnes. Nicméně část fyziků s velikým nadšením se snaží vytvořit tu novou nejhlubší fyziku na základě představy o vícerozměrném prostoročase. Takovým apoštolem této snahy je například Brian Greene, jehož knížka Elegantní vesmír vyšla i česky. Kdo sleduje podrobněji ty polemiky fyziků, tak ví, že zase jiní fyzikové, kteří se zabývají spíš takovou dnes už klasickou teorií elementárních částic, takzvaným standardním modelem, tak vyslovují o tomto směru pochybnosti a říkají, že vlastně nepřinesl nic nového, ale přeci jen se mu nedá upřít, že ta jednotící snaha určitý úspěch měla, že můžeme na rovnice různých fyzikálních interakcí pohlížet z jednotného hlediska. Takže asi není marné se tady tímto zabývat. Nejprve, když tedy přikročím k té vlastní přednášce, tak bude vhodné se zamyslet nad tím, co je to ten rozměr nebo ten počet rozměrů. Tak
v teoriích prostoru a času se obvykle vychází z toho, že prostor a čas je, že já teď to řeknu tak učeně, lokálně homeomorfní oblasti v n-rozměrném číselném prostoru, prostoru entic reálných čísel. Teď abych to trochu přiblížil, tak to homeomorfní se může podrobněji říct topologicky ekvivalentní a znamená to, že existuje vzájemně jednoznačné přiřazení, které zachovává takové nejpodstatnější rysy, že to umístění, že topos je vlastně řecky místo, jednotlivých elementů toho prostoru na jedné straně a toho číselného prostoru na straně druhé. Že ještě ličtěji to jde říci tak, že aspoň po částech lze prostor, který má určitou dimenzi, zmapovat. Že ta mapa může být tolika rozměrná, kolika rozměrný je ten číselný prostor, že my jsme nejvíce obeznámeni s dvojrozměrnými mapami. Takže to, že povrch Země je dvojrozměrný, vlastně znamená, to jsem se pokusil vystihnout tím obrázkem, že nějakou oblast v něm, to je tam nalevo, mohu pokrýt zakřivenými souřadnicemi a potom ho zobrazit na rovnou mapu v atlase. Že naopak zase každému bodu v tom atlase odpovídá nějaký bod na zemském povrchu. Takže to znamená, že zemský povrch je dvojrozměrný, lze jej pokrýt dvojicemi souřadnic. Tak to je takový jednodušší případ, že pouhá dvojice. A důležité je si uvědomit, že to neplatí pro celý ten prostor. Že ta topologická ekvivalence znamená, že při tom zobrazení sice mohu věci zakřivovat, smršťovat nebo napínat a naopak stlačovat, ale nesmím je trhat, nesmím do nich dělat díry, nesmím je slepovat. Že? Kdybych chtěl povrch Země pokrýt jediným systémem souřadnic, tak každý asi zná tu mapu světa v Mercatorově projekci, která je po metrické stránce hodně zkreslena, že? Ale ona také není mapou toho povrchu Země ani po stránce topologické, protože aby ten zemský povrch se takto zobrazil, tak se musí roztrhnout. Že? Abychom pokryli povrch Země mapami, tak musíme mít ty mapy nejméně dvě. No a ještě složitější, čili mohou být ty prostory, které takhle mapujeme, i složitější, nemusí být ekvivalentní tomu číselnému prostoru jako celek. No a v kosmologii, která si většinu přítomných zajímá, tam právě se setkáváme s takovými situacemi, kdy se uvažuje o vesmírech, které jsou topologicky složitější než třírozměrný euklidovský prostor, ale aspoň v malém, lokálně, že v nějakém okolí se dají tedy zavést ty souřadnice. No a teď je jasné, co myslíme tím, když říkáme, že prostor, v kterém žijeme, je třírozměrný, že máme-li určit nějaký bod prostoru, třeba polohu letadla okamžitou někde nad povrchem Země, tak řekneme, na jaké rovnoběžce je to, na jakém poledníku je to a jak vysoko je to nad Zemí, že těmito třemi souřadnicemi je identifikována poloha letadla, čili prostor je třírozměrný. No a chceme-li ještě říci, kde to letadlo je, nebo chceme-li sledovat celý ten let toho letadla, tak musíme také říci, ke kterému času se ten náš údaj vztahuje, že zřejmě v různých časech se to bude měnit a to je ta čtvrtá souřadnice. Čili to, že čas je čtvrtý rozměr prostoru události, vlastně je něco poměrně myšlenkově jednoduchého, že nepřišel s tím až Einstein, ale bylo to jasné lidem uvažujícím o prostoru a čase už předtím, jenom na Einsteinova teorie ukázala, že mezi prostorem a časem jsou hluboké souvislosti, takové metrické, že takže dohromady tvoří útvar, kterému se říká prostoročas, ale dá se mluvit i o newtonovském prostoročase, že kde je ta geometrie poněkud jiná. Tak a teď, tak to je věc, kterou každý člověk schopný pochopit ty pojmy toho rozměru, že tak bude souhlasit, že náš prostor je třírozměrný a prostoročas je čtyřrozměrný, ale proč je tomu tak? Že navíc ti moderní fyzikové nás někteří přesvědčují, že to vlastně ani tak není, že takže pak se budeme muset zeptat, proč se nám to takhle jeví.
Takže nejprve otázka, proč je čas pouze jednorozměrný, tak na to bych odpověděl, že proto, aby byl časem a aby nebyl prostorem, že pro čas je jeho nejcharakterističtější vlastností je právě ta jednorozměrnost, která zabraňuje tomu, abychom se vrátili do vlastní minulosti, zase alespoň lokálně. Je slavný brněnský rodák Kurt Gödel, od jehož narození letos uplyne 100 let, tak vymyslil model prostoročasu, kde existuje časová smyčka, je možno se vrátit do minulosti, ale nikoli v okamžitě, že k tomu třeba podniknout nějakou cestu ve smyčku. Mírem. Takže lokálně je patrno, že aby čas byl časem, tak musí být jednorozměrný. Je ten čtyřrozměrný prostoročas, to mám tam nalevo naznačeno těmi jednoduchými počty, by mohl být různým způsobem rozložen, že kdybych řekl rozložen na prostor a čas, to by nebylo úplně přesné, že ta množina událostí se nedělí na prostor a čas, ale jsou tam prostorové a časové směry, že tady kolem nás každým, když napřáhnu ruku, tak vytyčím jeden z prostorových směrů a to, jak stojím, už samo o sobě vytyčuje časový směr, že mi plyne čas a posunuju se pořád do budoucnosti. Obecně vzato, že ovšem ten čtyřrozměrný prostoročas by mohl být rozložen na 4 plus 0, čili žádné směry toho jednoho typu by tam nebyly, pouze toho druhého. No a to by byl takový čistý čtyřrozměrný prostor, kterým se nic neděje, že tam by nebylo místa pro čas. Potom je ta možnost, která se opravdu realizuje, 3 plus 1, no a ještě by mohlo být 2 plus 2, no a potom by mezi tím prostorem a časem nebylo žádného rozdílu, že oba by byly dvourozměrné a ten rozdíl tedy je právě v tom, že ten čas je jednorozměrný a prostor je vícerozměrný. Takže ta možnost 3 plus 1 je vlastně jediná, která umožňuje takové jakési rozumné dění v tom prostoru. Že? Takže ten jednorozměrný čas, bych tak řekl těmi einsteinovskými slovy, že by si pán Bůh mohl vybrat proto, aby se skutečně něco rozumného dělo. No a teď přikročme k tomu prostoru samotnému, tak ten by mohl být i jednorozměrný, dvojrozměrný, třírozměrný. Tam si mám, jo, to je tady tohle, tak tam mám napsány ty rozměry toho prostoročasu, že? Čili ty prostorové rozměry jsou v tom součtu nalevo, tak 1, 2, 3, 4 a tak dál, tak proč je zrovna třírozměrný? No o tom také fyzikové uvažovali a zase bychom to mohli říci tak, že jednorozměrný nebo dvojrozměrný svět by byl příliš jednoduchý a nic rozumného by se v něm nedalo vytvořit. A čtyřrozměrný svět by byl zase, jakožto prostorově čtyřrozměrný, by zase byl příliš složitý a bylo by obtížné tam vytvořit nějaké struktury, všechno by se tam rozpadalo. Takže zase jakoby ten pán Bůh vybral tu nejrozumnější možnost, že tu první, která je dostatečně složitá, s tím, že ty složitější už by dobře nefungovaly. Je takové argumenty, které bývají v populárních knížkách, tak v jednorozměrném světě si představme, že by byl nějaký mládenec a ten mládenec v nejlepším případě by měl na vybranou mezi dvěma nevěstami. Za ně by se dostat nemohl, pokud by ta jejich těla byla neprůchodná, že tak by v tom jednom rozměru neprošel, nemohl by se nijak vyhnout. V dvojrozměrném prostoru zvířátko by se nemohlo najíst, protože by bylo provrtáno trávicí trubicí. Tak tento argument je, čili by vlastně nedrželo pohromadě, že? Čili to by nebylo pro ně nijak dobré. Tady by někdo mohl namítnout, že ty dvě části jeho těla by mohly držet pohromadě nějakými silami pouze, jako přes ten prostor mezi nimi, ale určitě by to bylo méně pohodlné, než když my máme tu trávicí trubici uloženu prostě uvnitř. Ovšem takový nejzajímavější argument pro třírozměrnost prostoru je matematický, jinak já tam mnoho vzorců mít nebudu, takže se nemusíte obávat a tento, jak si stojí za to říct, ten je založen na takové velmi elementární fyzice. Uvádí ho profesor Velický, náš známý fyzik, který přednáší na naší fakultě, v knize, která se jmenuje Prostor a jeho člověk.
vydalo to nakladatelství Vesmír, či to není, že to bylo v časopise Vesmír, až to vydalo to nakladatelství. Je to takový sborník úvah o vztahu člověka a prostoru a o tom, jak člověk vnímá prostor. A ten článek profesora Velického je právě takovým zamyšlením nad tím, proč je prostor třírozměrný. Tak představme si Slunce a planetu, která obíhá okolo něj. Na tu planetu působí síla, která je úměrná převrácené hodnotě kvadrátu vzdálenosti. A v soustavě, která se otáčí spolu s tou planetou, je také síla odstředivá. No a ta je, jak se asi snadno vypočítá, úměrná té převrácené hodnotě třetí mocniny. Ze síly umějí tedy naši studenti vypočítat potenciální energii, tam ten stupeň, ta mocnina té vzdálenosti o jedničku klesá, že čili ta potenciální energie se skládá z energie té gravitační síly a energie té odstředivé síly. Že a teď je zajímavé, jestli by to zůstalo stejně, i kdyby ten prostor byl více rozměrný. Tak u té gravitační síly cítíme, že ta druhá mocnina souvisí s tím, kolika dimenzionální je prostor. Že ta gravitace se jaksi rozplývá v tom prostoru, že když se vzdálenosti roste povrch koule jako R na druhou, tak ta síla ve stejném poměru klesá. Čili ve více rozměrném prostoru by ta potenciální energie klesala jako R na N minus 2, kde to N je číslo udávající ten rozměr toho prostoru. Naproti tomu ta odstředivá síla, to je síla vzniklá rotací kolem osy a tam je to jedno, jako jak je ten prostor rozměrný, tam ten výraz pro energii té odstředivé síly by zůstal vždycky stejný. No a teď si představme, že namalujeme takový graf, na tu svislou osu vynášíme tu potenciální energii, na vodorovnou tu vzdálenost, no a pouze pro případ, že rozměr prostoru je 3, tak nám tam vyjde taková jáma. Že ve všech ostatních případech by nic takového nevzniklo. No a ta jáma je důležitá tím, že když nějaké těleso se nachází na dně té jámy, tak nemůže měnit svou vzdálenost a jediné, co mu zbývá, je, že obíhá pořád po kružnici, jak to přibližně dělá i naše Země. Že když je to těleso někde výš, no tak obíhá po elipse, která je tím výstřednější, čím je ode dna té jámy dále. No a nakonec může tomu Slunci uletět. Že ale pro nás je důležité, že ta Země se nachází někde poblíž toho dna a může tedy trvale obíhat kolem Slunce a vytváří tak podmínky pro biologickou evoluci a pro náš život. A to by tedy v prostoru žádné jiné dimenze nebylo možné a je to zase takový jakýsi zajímavý argument pro to, říká se, že to je argument antropický, že nějak souvisí s existencí člověka, že ten prostor, aspoň ten takový pozorovaný a přístupný našim smyslům, musí být třírozměrný. Že tím jsem trochu podkopal ten další výklad, že teď bych měl říct, no tak prostor je třírozměrný a basta, ale to pochopitelně by bylo ještě brzo, abych to udělal. Takže zamysleme se nad otázkou, jak může být prostor vícerozměrný a přitom my si toho nevšimneme. Tak řekl bych, že jsou dvě možnosti. Ta jedna je kompaktifikace, která spočívá v tom, že v některých dimenzích je ten prostor nesmírně malý, že je jakoby svinutý do takového válečku, že tak tady to, co tu mám nakresleno, to je taková hadice, že ale když se na tu hadici dívám z dálky, tak mi připadá jako niť, že čili toho jednoho prostoru si při takovém zběžném makroskopickém pohledu vůbec nemusím všimnout. Že? Tak by to mohlo být i s tím třírozměrným prostorem, že kromě těch tří makroskopických rozměrů jsou tam ještě nějaké rozměry takové miniaturní a navíc takové svinuté do kruhu, že já ty bezprostředně nevnímám, ale mohou se nějakým způsobem projevit na fyzikálních dějích, že třeba, když nějaký bod nebo částice obíhá kolem dokola, tak se to projeví na její kinetické energii, že mě, protože nevím o tom skrytém rozměru, tak bude nejasné, kde je zdroj té energie, ale ta energie bude přesto pozorovatelná.
Navíc, že když se uvažuje o té kosmologické evoluci, tak by se to dalo uvažovat o tom, že třeba na počátku byl ten vesmír takhle zakrnělý ve všech rozměrech a potom z nějakých důvodů některé ty rozměry se rozepjaly do těch kosmologických dálek a ty zbývající zůstaly stále takové malé, že někdo by mohl říct, že právě ten Pán Bůh to tak zařídil, abychom v tom světě mohli žít. Takže to je jedna možnost. A druhá je vnoření do prostoru vyšší dimenze, že z nějakých důvodů my jsme vázáni na ten třírozměrný prostor, ale ten je vložen do prostoru o vyšší dimenzi N, která se o nějaké X liší od toho našeho prostoru. Že potom otázka, proč z něho nemůžeme vystoupit. Ale v moderní fyzice, nevím, nedovedu na ní odpovědět, ale v moderní fyzice se opravdu uvažuje o tom, že náš vesmír může být takto vložen do prostoru vyšší dimenze a takovým těm vnořeným prostorům se říká brany. Chtěl jsem se podívat do slovníku, co to znamená, jsem to nestihl, že to snadno dnes najdete někde Googlem, že co to slovo brana vlastně znamená, je to zřejmě anglické slovo. Tady stojí za připomenutí, že takovouto hypotézu vyslovili významní brněnští vědci, profesoři Borůvka, Herčík, jako ve vzájemné spolupráci, že Borůvka byl asi nejlepší brněnský matematik a Herčík byl významný biofyzik. A tak Borůvka přispěl takovými matematickými myšlenkami a Herčík biologickými. No a uvažovali o tom, že třeba i takové jevy, které se nám zdají být přímo nepřípustné, protože zavádějí nějakou telepatii, takže by se dali vysvětlit jako vliv z toho čtvrtého rozměru. Dokonce tam psali, že třeba vliv, který mají velké osobnosti, které už mezi námi nejsou, ale ten vliv trvá po tisíciletí, tak by mohl nějak souviset s tím, že stále na nás působí z té čtvrté prostorové dimenze, nebo třeba i z více nějakých těch skrytých dimenzí. Tak docela zajímavé. Oni tam psali krátce po válce v časopise Věda a život. To byl takový, myslím, velmi dobrý populárně vědecký časopis s takovým filozofickým pozadím, který bohužel se nepodařilo udržet. Tak, taková historická zajímavost. No a v tom dalším výkladu já se ovšem budu hlavně držet knihy Mishia Kaku, která se jmenuje Hyperspace a má takový podtitul, že to je hyperprostor a podtitul by v češtině byl Vědecká odysea směřující nebo skrze desátou dimenzi. Takže z toho už vidíte, že ta závěrečná odpověď podle toho Mishia Kaku je, že prostor je ve skutečnosti desetirozměrný. Ono vše myslí prostor o čas, takže ten prostor sám o sobě by měl být podle toho devítirozměrný a čas by měl být jednorozměrný. Nějaké dostatečné argumenty, proč je tomu tak, v té knize nejsou zřejmě proto, že na současné úrovni poznání není možné podat takovým způsobem, aby tomu porozuměl člověk bez hlubokého studia matematiky. Že přece jen ty myšlenky té knihy toho pana Kaku jsou velice pěkné. Tato kniha nebyla přeložena do češtiny, je poměrně nová, myslím tak z loňského roku, ale čeští čtenáři mohli číst jeho knihu, která se tuší jmenuje Einsteinův vesmír a je to jeden z nejlepších Einsteinových životopisů. A navíc Kaku je i aktivně pracující fyzik, jeden z těch, který se účastní takového špičkového výzkumu, takže je to osoba velice povolaná. Tak já si celkem nekladu vyšší cíl, než seznámit ho s něčím, co jsem v té jeho knize pochopil. Tak to už bylo. Velice pěkná je tam pasáž o tom, že to není tak, že by ty vícerozměrné prostory začaly zajímat lidi až v současné době a že právě ke konci 19. století byl přímo takový boom, kdy mnoho lidí uvažovalo o vícerozměrných prostorech, že jednak je to zaujalo už proto, že v matematice se začalo toho pojmu hojně používat, ale byli také lidé, kteří okamžitě si uvědomili, že by to mohlo dát zajímavé možnosti pro fyziku. A
takový velikán, že jako Bernard Riemann, třeba uvažoval o tom, že právě ten elektromagnetismus by nějak mohl být vystižen jako působení toho čtyřrozměrného prostoru, které se nějak promítá do toho smyslově vnímaného prostoru třírozměrného. Ale ty diskuse zasáhly do beletrie, tak někdy koncem toho 19. století muž, který se jmenoval Edwin Abbott, napsal knihu Flatland, či taková rovnozem, která je literárně velmi hodnotná. Zajímavé je, že ten autor byl kněz a ta kniha má takový kritický záměr ukázat, jak anglická společnost je zkostnatělá, což je právě zajímavé v té souvislosti, že to napsal kněz, u kterého by člověk spíš tu zkostnatělost mohl očekávat, takže bylo jinak. No a v té knize je velmi zajímavě líčeno, že ta kniha je jaksi po stránce matematické dobře promyšlená. No a je v ní líčeno, jak by se dvojrozměrné bytosti jevil třírozměrný svět s tím, že to okamžitě navádí člověka na otázku, jak by se zase třírozměrné bytosti mohl jevit svět čtyřrozměrný. Tak to je tak zábavné, že o tom pár slov povím. Hrdiny té knihy jsou pan Štverec, který se normálně nachází na nějaké ploše a nemůže se s ní vzdálit. A pan Koule, což je host z třírozměrného prostoru, který toho pana Štverce navštěvuje. Že? Když ho navštěvuje, tak tady je znázorněno, jak se mu postupně jeví. Že najednou se objeví bod, potom je větší a větší kružnice, jak ta koule prostupuje tu rovinu a potom se zase zmenšuje, že? A nakonec zase ten pan Koule zmizí. No a pan Koule se jednou rozhodl, že vezme pana Štverce na návštěvu do toho svého třírozměrného prostoru. No a to udělal snadno, že nějako prostě vytáhl z té roviny. Pro ty obyvatele té roviny, jako by se ten pan Štverec náhle rozplynul. No a pan Štverec zažíval velkolepé věci, že setkával se třeba i s lidmi. Že lidé se mu jevili tak, že je mohl prohlížet jenom v rovinných řezech, takže nejprve viděl dva válečky, že potom viděl větší válec, pak dokonce tři válce, že jak se objevily ruce a nakonec zase jeden, že a pak mu ten člověk zmizel. A teď ještě ten obrys byl v různých barvách, že podle toho, jak byl ten člověk oblečen, takže to bylo nesmírně zajímavé. A když jsem to četl, tak jsem si uvědomil, že to je vlastně jakási předpověď tomografu. Ten tomograf, který takhle mapuje lidské tělo, tak si počíná podobně, jako viděl ten pan Koule ty objekty třírozměrného prostoru. Nakonec prý se pan Štverec vrátil do toho svého světa, chtěl seznámit své spoluobčany s tím, co zažil, ale nikdo mu nevěřil. Koncem 19. století také působil velmi tehdy slavný kouzelník, který se jmenoval Henry Slade, že my bychom asi spíš řekli iluzionista, protože to slovo kouzelník vyvolává dojem, že dělal skutečná kouzla, ale je fakt, že mu věřilo i mnoho významných přírodovědců, že on prováděl věci, o kterých ti přírodovědci uznali, že jsou nemožné ve třírozměrném prostoru a z toho usuzovali, že on snad má nějaký přístup do prostoru vyšší dimenze. Že mezi nimi byl třeba i tak slavný člověk jako Crookes, to asi znáte Crookesův mlýnek, když se světlo pouští na nějaké takové lopatičky, tak na ně naráží a uvádí je do pohybu. A to, že řada vědců, dokonce mu věřil i nositel Nobelovy ceny a objevitel elektronu Thomson. No a to Kaku vysvětluje tím, že ti vědci byli sice poctiví lidé a velmi bedlivě toho kouzelníka kontrolovali, no ale neuvědomili si, že skutečně zkontrolovat kouzelníka může jenom jiný kouzelník, nebo dejme tomu iluzionista. Že? Takže kouzelník je natolik vycvičen, že i velmi zkušené a kritické lidi dokáže oklamat. Tak tady jsou ukázky toho, co ten pan Slade provozoval, že například měl v uzavřené láhvi nějakou kuličku a aniž tu láhev otevřel, tak ta kulička se ocitla venku, což kdyby to bylo v dvojrozměrném prostoru, tak jak to mám tady nakresleno, že tak by to nebylo nic těžkého, že to vlastně potom není láhev, se to asi těžko dá nazvat, no a v tom dvojrozměrném světě to vlastně je láhev, že tam by se něco dalo udržovat, ale když někdo má tu moc vstoupit do prostoru vyšší dimenze, tak snadno tu kuličku vyndá ven a položí vedle. Že jiný takový efektní pokus byl záměna pravé rukavice
změna pravé rukavice s levou, že nějak čaroval s tou pravou rukavicí a udělal s ní levou, nebo z ulity nějaké pravotočivé udělal levotočivou. Dále dovedl, když byly dva prstýnky navlečený na sobě, tak je rozdělit. No a konečně dokázal rozmotat uzel na uzavřené křivce. Já tady bych vám ukázal ty rukavice, tak pro zajímavost. Představme si, že ty rukavice jsou plošné, že tady na tom to tak vypadá. Tak. No a tak pokud s těmi rukavicemi manipuluju jenom v té rovině, že tak nikdy nedokážu, aby se změnila ta, že aby se změnily ty prsty takovým způsobem, že bych tu jednu rukavici mohl položit na druhou. Že tak to jistě nejde, věříte, a když to udělám takhle, tak už to jde. Že? Čili tedy dvojrozměrné rukavice pomocí třetího rozměru bych mohl změnit pravou za levou. No a když jsou třírozměrné rukavice, tak se dá uvěřit, že i když toto není důkaz, že to zase není tak jednoduché, abychom to prostě zobecnili a dál o tom nepřemýšleli. Ale myslím, že kdyby nad tím člověk dostatečně přemýšlel, tak by dokázali vymyslet způsob, jak tu levou rukavici proměnit v pravou. Že pak ještě, to nevím teď, jestli jsem říkal, že to rozmotání uzlu na provázku, jenom, že mi ten provázek někam spadl, já nevím, kde je, viděli jste ho? Tak, jestli jsem vepředu, to je tady na té, no ne, nevidím ho tam. Jo, vidíte ho někdo? No to nevadí, že čili je provázek, třeba po přednášce ho najdu, provázek, na němž je uzel, že ten provázek je uzavřený, no a ten kouzelník ho dokázal rozmotat, že a tam je dokázáno zase, že v žádném, jediný prostor, v kterém to nejde rozvázat ten uzel, je prostor třírozměrný, v jakémkoliv jiném se to dá snadno rozmotat, že bez nějakých násilných akcí. Což nějak napovídá, že ten třírozměrný prostor může mít i tuto výhodu, že kdyby se nedali dělat uzly, tak v mnoha lidských činnostech by to byla překážka. Pak ještě jsem tam, jo, měl tu poznámku, to taky stojí za to uvést, Lenin a Mach. Nevím, jestli mladým lidem to něco říká, že starší jistě vědí, že Lenin napsal filozofickou knihu Materialismus a empiriokriticismus, kde velmi ostře odsuzuje učení fyzika Ernsta Macha, který se také narodil na území nynějšího Brna v Chrlicích, že byl to významný fyzik, jeden z inspirátorů Einsteina, ale měl takové filozofické stanovisko, že člověk nemůže rozhodnout tu zásadní otázku, jestli je prvotní hmota nebo vědomí, jak se domnívá Lenin, že to je zásadní otázka filozofie a že jediné, co může poznávat, jsou ty jeho počitky. Takže toto Lenin kritizoval, a teď o něm mluvím hlavně proto, že je takové kuriozní, že i Lenin se zapojil do těch debat o čtyřrozměrném prostoru a v této jediné souvislosti toho Macha pochválil, že říkal, že Mach někde používá argumentu, že ten čtvrtý rozměr patrně neexistuje, protože ještě žádný porodník nedokázal vyjmout dítě pomocí čtvrtého rozměru. A tak to Lenin říkal, že to je správný materialistický argument. No a tím se dostáváme k tomu oživení fyzikálního zájmu o vícerozměrné prostory. Ještě já vlastně, že nějak nespěcháme, ještě bych se vrátil k tomu, že bývají úvahy o tom, zda ten čtvrtý rozměr by si mohl někdo představit, anebo zda to je čistě věc, s kterou umí pracovat matematik. Někde jsem četl, že profesor Borůvka říkal, že on si ten čtvrtý rozměr představit dovede a že to nějak nabil té schopnosti tím, že se takovými věcmi intenzivně zabýval, že tak to je velmi těžké posoudit, co tím přesně myslel.
tím, že to je takové nepřenosné z jednoho člověka na druhé, že co si kdo představuje. No, já bych řekl, že do jisté míry si ten čtvrtý rozměr také představuji jako relativista, že já si ho představuju jako ten čas, že některé geometrické věty dovedu jaksi dokázat takový, si tak intuitivně pochopit tím, že si to představím jako nějaké dění v čase. Jeden takový velmi pěkný příklad, jasno, bohužel si vzpomněl až teď, takže to nemám nakresleno, a to se dá i slovy dobře popsat. Představme si takovou velikou sněžnou pláň, po které postupují čtyři běžkaři a všichni se pohybují rovnoměrně a přímočaře. Tak to je snadné si představit. A to zadání je takové, že první běžkař potkal druhého, třetího a čtvrtého postupně, druhý potkal třetího a čtvrtého a teď otázka je, zda taky ten třetí se setkal s tím čtvrtým. Tak na pohled to vypadá, že je to docela těžký problém, ale my se na to můžeme dívat tak. Ti běžkaři se pohybovali po rovině, tam můžeme tedy zanedbat ten jeden prostorový rozměr, ta výška je nepodstatná, no a tedy ty jejich dráhy v prostoru čase byly přímky, že dokonce přímky v třírozměrném prostoru, kde dva rozměry byly prostorové a jeden časový. A teď uvažujeme o přímkách. Přímka 1 protíná 2, 3, 4, přímka 2 protíná 3, 4 a přímka 3 je celkem jasné, že pokud máme dobrou prostorovou představivost, že protíná tu přímku 4. Takže byla zajímavá otázka, zda třeba při řešení těch problémů, zda by v tom čtvrtém rozměru se dali rozvázat ty úzly nebo vyndat ty prstýnky, bych nemohl užít i té časové intuice. To jsem o tom dostatečně neuvažoval, nějak vyloučeno to není. Tak to byla taková odbočka. No a teď bych se vrátil k tomu, zájmu o více rozměrné prostory, tak těm osobnostem Kaluzy a Kleina, to byli takový velice odlišní lidé. Kaluza byl, řekněme, takový zápecník, který působil v nějakém menším městě na nějaké takové lokální univerzitě a nijak se nesnažil prosazovat. Ovšem tu svou myšlenku spojení té Einsteinovy a Maxwellovy teorie zaslal samotnému Einsteinovi. Einstein trvalo velmi dlouho, než se tomu začal věnovat, takže přes rok na práce ležela a pak si najednou uvědomil, že to je opravdu dobrá věc a umožnil její publikaci a tomu Kaluzovi pak po celý život jaksi pomáhal a podporoval ho. Naproti tomu Klein to byl takový fyzik velkého světa, byl to, ten Kaluza byl Němec, Klein byl Švéd, že ten se účastnil mnoha vědeckých konferencí a je znám ve fyzice i v mnoha jiných souvislostech, je to jeden z takových průkopníků kvantové teorie. Tu Kaluzovu teorii rozvinul právě v tom smyslu, že přišel na tu kompaktifikaci, že na to, že ten čtvrtý prostorový rozměr by mohl být takový velice malý. No a tak ta hlavní myšlenka, že já celkem víc vám ani nechci tady říci, je taková, že podle obecné teorie relativity vzdálenosti v prostoru a čase jsou určeny metrickým polem. A to metrické pole je taková matice 4x4, protože ta dimenze toho prostoru je 4 a navíc je symetrická, že čili G1, 2 je třeba G2, 1, takže má celkem se snadno spočítá 10 nezávislých komponent. No a podle toho Kaluzy a Kleina stačí rozšířit ještě o jeden řádek, že tím se uvolní místo pro 4 veličiny, které by mohly být a také vlastně v té teorii jsou složkami elektromagnetického potenciálu a ještě eventuálně tam vznikne místo pro nějaké jedno číslo, že jak my říkáme ve fyzice skalární pole. Že, čili Einstein se takovýmto způsobem smontuje s tím Maxwellem v jediný celek. No a ta moderní představa, ten Einsteinův revanš, je v tom, že to by mohlo ještě pokračovat dokonce, že to metrické pole by se rozšířilo o další řádky, že kromě těch elektromagnetických interakcí by se přidali ještě takzvaná Youngova-Millsova pole, že pojmenovaná podle těch autorů, která umožňují vystihnout slabé interakce a jaderné síly. No a konečně ještě
působení na takové nejelementárnější úrovni, kde ta hmota se skládá z kvarku a leptonů. Tím by se vytvořila taková veliká matice a nějaké jednotné rovnice, které ale po konkretizaci do těch jednotlivých bloků by nám dali i základní rovnice těch fyzikálních interakcí. Tady je to popsáno většinou jmény těch autorů a také se to dá věcně pojmenovat, že ten Einstein to je to, co pociťujeme jako gravitaci, Maxwell je elektromagnetismus, Young Mills jsou ty jaderné síly a kvarky a leptony, tak ten kaku označuje jako hmota. Je to říká, že takové jakési nejhlubší dno té hmoty, že a proto to přenáší to slovo hmota. No a způsob, jakým to nějak blíže konkretizovat, je teorie superstrun. Struna to je jednorozměrný útvar, že může to být třeba kružnice nebo úsečka, že úsečka je otevřená struna, kružnice je uzavřená struna. Struny jsou odedávna objektem zájmu fyziku. Dokonce se říká, že vlastně první taková skutečně fyzikální teorie, když pomineme astronomii, tak je teorie hudebních zvuků. A že už Pythagoras zjistil, že aby tóny zněly souladně, že tak musí ty rozměry těch strun, které je vydávají, být v určitých poměrech. Takže tím vlastně fyzika začala a tím by mohla i skončit. Ta jednotná teorie by mohla vypadat tak, že těmi základními útvary světa nejsou body, ale struny. Je tady takový obrázek, taková představa o tom, jak ty struny se spojují a zase se rozdělují, že to by vlastně mělo být takhle vykládáno v tom čase, který si obyčejně představujeme směrem nahoru. Takže ty interakce různých částic by vlastně, ty jejich rozpady a spojování by vlastně spočívaly v spojování a rozpojování těch strun. A to, že se liší ty jednotlivé částice, by zase odpovídalo tomu, že ty struny kmitají na různých frekvencích. Čili ty částice by vlastně byly cosi jako tóny strun. Že tím neříkám, že tomu nějak dokonale rozumím a že jsem to dobře vysvětlil, a tak takovou představu zřejmě mají ti lidé, kteří v tom pracují. Takže tady je citován výrok Eduarda Vitena, který je považován za jednoho z největších fyziků naší doby, když asi ne všemi, je právě tím, že se zabývá tou exkluzivní teorií strun, takže třeba Nobelovu cenu nedostal, že a zase ti strunáři ho považují za takového svého korifeje, řekněme, tak říká strunová teorie fyzika 21. století, která náhodou zapadla do 20. století. Její sílu vidí v tom, že z těch rovnic té strunové teorie opravdu se začínají vyklubávat ty rovnice těch teorií 20. století, zejména ty Einsteinovy gravitační rovnice, že mohou být vyvozeny jako jakési přiblížení z té teorie strun. Sám Michio Kaku, autor té knížky, o které mluvím, tak říká, hmota je harmonie tvořená chvějícími se strunami. Je to takový velice pěkný výraz. No a teď ty strunové teorie v principu, to superstruny zase znamená, že to je jakýsi speciální druh strun, to asi nemá smysl nějak detailně vysvětlovat. A ta, podle toho Kaku ta situace je taková, že ta teorie by mohla být aplikována na různé počty rozměrů, no a pak by se ukázalo, že jsou tam veličiny, které dávají nekonečné hodnoty, že a tím vlastně vedou k jakési rozpornosti té teorie, a že tam platí různé identity, které nějak váží ty veličiny takovým způsobem, že většinou nemohou být splněny, ale ukazuje se čistě matematickými výpočty, že pokud se zvolí ten počet rozměrů jako 10, čili 9 plus 1, tak všechny ty nesnáze odpadnou. Čili zase jako by to pro toho pána Boha z takových matematických důvodů byla jediná možnost, jak ten svět rozumně udělat. Čili ten prostoročas tou dimenzí 10 je takový jedině vlastně uskutečnitelný. A to dává jakousi naději na to, že je reálný a že někdy v budoucnu se to třeba podaří prokázat. Že i když ti kritikové té teorie strun říkají právě, že ta teorie nikdy neobjevila
něco, co by mohlo být testováno, že v tom jakási její slabost oproti té obecné teorii relativity, která opravdu podala testovatelné předpovědi. Slyšel jsem, že jeden fyzik si udělal takový zlomyslný žert, že vykládal o evoluci fyziky a dělal to tak, že postupně kladl na sebe folie, že na každé bylo něco a teď se to doplňovalo tak, že postupně vznikal takový celkový obraz, co všechno fyzika poznala. No a nakonec řekl, a teď máme tu teorii strun a položil tam prázdnou folii. Že tak to asi oceníte, jakou zlomyslnost toho vtipu. A zase myslím, že to nebylo spravedlivé, že přinejmenším jakýsi náznak té harmonie přírody, že ta teorie strun podává. Takže, a navíc tím geometrickým jazykem je mi taková sympatická, že, takže aby si docela přál, aby uspěli. No a ještě jedna věc v té Kakově knize je taková velmi zajímavá. Možná někdo z vás zná knihu anglického matematika Hardyho, přeloženou i do češtiny, Obrana matematikova. Knížka je o tom, že on jaksi ospravedlňuje to, že se zabývá čistě abstraktní matematikou, která zvláště v té době, kdy to psal, neměla žádnou praktickou užitečnost. Ale já teď o tom mluvím proto, že v té knize se také zmiňuje o Indovi, který se jmenoval, to doufám, to správně mám tady napsáno, Srinivasa Ramanujan. No a to prý byla jedna z nejpozoruhodnějších osobností v dějinách vědy vůbec. Byl to člověk, který se dožil pouze 32 let. Byl sice brahmán, ale ti brahmáni mohou být i chudí, že i když je to nejvyšší kasta, takže neměl žádné postavení a dělal nějakého úředníčka v Indii, že jak naznačuje to jeho jméno. No a ti jeho známí si všímali, že dovede úplně zázračně zacházet s čísly, ale ani oni, ani on tomu nepřikládali zvláštní význam, až do doby, kdy se jemu dostala do rukou nějaká učebnice, taková vysokoškolská matematiky, zřejmě anglického původu, která ani sama o sobě nebyla nijak významná, ale on si najednou uvědomil, že to, co se mu honí hlavou, je vlastně ta vysoká matematika. Že? Řekl si, no teď to, co já jsem vymyslel, by mohlo i nějakého matematika zajímat. Poslal tedy několika anglickým matematikům své výsledky, že on to nedokazoval, ale byly to velmi zajímavá obecná matematická tvrzení, které on nějak vnitřním zrakem prostě viděl, že jsou správná. Většina těch respondentů, těch dopisů to odložila, že oni sice pochopili, že jsou to jako matematické věty, ale říkali si, že to on od někud dopsal a tím se chlubí. Jedině ten Hardy, který byl opravdu velmi vzdělaný matematik, tak si řekl, no jo, a to jsou takové věty, které ani já bych dokázat nedovedl a zřejmě nikdy publikovány nebyly, to opravdu nebude jen tak. A ještě si to nechal potvrdit od svého kolegy Littlewooda a rozhodli se, že toho Ramanujana pozvou do Anglie. No tak se taky stalo a opravdu se přesvědčili, že je to člověk naprosto zázračných duševních schopností, že mu chyběla průprava v takové té odborné matematice a to postupně doháněl a ve spolupráci s nimi řadu věcí udělal. Bohužel to bylo za války, kdy život v Anglii byl nepohodlný, to byla první světová válka. On jako ten brahmán musel mít nějakou velmi přesně vytyčenou dietu, kterou bylo tenkrát těžko dodržovat, tak prý tím trpěl a navíc nesnášel to anglické studené a zamlžené klima. Takže jeho zdravotní stav se zhoršoval a nakonec se navrátil do Indie a po roce asi umřel. Že? Takže vykonal mnohem méně, než v principu mohl. Tady je takový příklad, který ilustruje ty jeho zázračné schopnosti, že jednoho byl navštívit Hardy a říkal, já jsem přijel taxíkem 1729, že tak to je takové tuctové číslo. A ten Ramanujan řekl, no to vůbec není tuctové číslo, to je první číslo, které se dá dvěma způsoby vyjádřit jako součet dvou třetích mocnin, že a sice jako 1/3 plus 12/3 nebo 9/3 plus 10/3. Či tak okamžitě dokázal prostě provést nejrůznější úkony s tím číslem, pokud to tady nevěděl už dřív, že i v tom případě to bylo podivuhodné, že to něco takového ví. A spíš to vypadá, že opravdu spontánně u každého toho čísla okamžitě viděl všechny jeho zajímavé vlastnosti. No a proč to lidem vykládám? Že on se zabýval mimo jiné také tím, co matematikové nazvali teorie modulárních funkcí a tam podle toho Kaku by se dalo najít vysvětlení právě toho čísla 10.
že? Čili ti fyzikové zatím jenom jim to prostě tak vyšlo, že pro to číslo 10 se dá ten prostoročas a ty fyzikální děje v něm realizovat, ale z té teorie těch modulárních funkcí by se nějak dalo ukázat, i proč je to zrovna to číslo 10. Že pak ještě v těch teoriích strun vystupují jiná taková čísla, zejména 26 a 11, jako jakýsi možní kandidáti, kteří ale podle toho kaku ustupují významem za tím číslem 10, že a to všechno, že by vyšlo z té teorie modulárních funkcí. No a ten Ramanujan zanechal po sobě velmi rozsáhlé zápisky, že on asi neměl jiný zájem než to počítání, takže to je poměrně rozsáhlý materiál, který jenom tak naškrabá na velmi těžko se luští, no a že není vyloučeno, že kdyby to někdo pořádně prostudoval, takže tam najde odpověď na to. On se sice nezabýval fyzikou, že tu matematickou strukturu, že prozkoumal natolik, že z toho by mohla vyplynout odpověď na otázku, proč je ten prostoročas desetirozměrný. Tak to zní až příliš romanticky, no a tak je to v té knížce a kdyby to tak skutečně bylo, tak by to byla taková kouzelná věc. No tak to je všechno, co jsem vám chtěl povědět, takže děkuji za pozornost.